Kubi. Smrzelo, jak se byla smutná. Au! No, tak bych to věděla, bych smutná nebyla. Teď už je to dobrý? No jasně. Ty mi takhle prdíš na nohu. Au! Ale nekousej. Co vzpomněla? Jako z dětství. Byli jsme na nějaký zahradě. Jako i s Mirkem, všechno tam. Ba, ba. To bylo jaro, protože jsem chtěla slunce. Tak jsme došli k nějaký řece, ale tam už takový teplo nebylo. Tak jsme se nemohli koupat. Jsi to vystlintal, víš? My jsme jezdili na výlety. Bylo to vlastním autem. Kubi. Au! No, to jsme jezdili. To bolí. Ale možná, že kdybych to tam viděla znova, tak by se to znova.